Takže jsme se vyšplhali asi na náš snad poslední kopec téhle cesty. Tady jsme přišli odsaď, ze dola po těch schodech. Bylo to neskutečně dlouhý. Lidi nám pořád jsme potkávali lidi třeba hodinu pod kopcem a vždycky, jak je to daleko? 10 minut. Jdeme další půl hodiny, jak je to daleko? No tak 20 minut ještě. Jdeme 20 minut, jak je to daleko? No ještě asi 15, takže to bylo fakt veselý. Šli jsme to celkem asi 2,5 hodiny úplně ze zdola. Tamhle dole u té řeky jsme spali teda včera. A potom teď jsme vlastně šli do toho kopce sem. Takhle krásný výhled je tady. Tamhle je Annapurna vzadu, zasněžená v těch mrakách. A tadyhle nahoře nějaký hotýlek. Takhle tady ještě popojdu. Krásný výhled. Tadyhle jsou vlastně hotýlky, tam je restaurace, tam čeká Aja s fantičkou, to se nemohla dočkat fantičky, že na konci už to hnala. A takhle tady je druhá strana ještě, takže je to nádherný. Jsem úplně na vrcholu a z obou stran máme takhle krásný výhled. Takže nádhera. Takže jsme poslední kopec, teď jsme měli tadyhle dolů scházet už pomalu, by to mělo být z kopce, po rovince. Máme před sebou ještě asi 8 hodin, bychom řekli, cesty. Rozdělíme se do dvou dnů, dáme si fantičku a v klídku se to půjdeme pomalinku.